si teď natáčíš, viď? Nekecej, já jsem to slyšel. Jak je nenápadnej. To kameru ješ. Nebudu dělat reklamu, ale jo, je fakt dobrý to pivo. Jsem se ho oblíbil hodně. Cíva, akorát tam na nás čekají. Tak to je bomba. Došáhneš, mám vzít tu tyčku. Yeah. No, dobrý, tak to se mi nepovedlo. Spadli? Ne, jsou tam. Jo. Jo, máš to jo. Paráda. To asi je docela velký, viď? Pěkný. Ty vole, jak tam svítili úplně. Tam jsou ještě vevnitř. Jo. V koruně, no. Ty vole, pěkný. Vezmu já, když tak do Baťu, to máš těžký. Co ty nevíš, ty těžký jak kráva. To jak pomalu pojedem za chvíli. Já ještě nedopiju. Jo, tak dopij. To peláší, ne? Mhm. Tady ležel. Cestu ráje. Pa, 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 pa. Tak, jsme tu. Vadím ti tam? Ne, já točím, běž.
nedáš spacák připravit? Jo. Tak už můžeš jenom zalehnout. Ne? Já už to teďko vybalím. Tyjo, tady ten baťuch tam asi nedám. Třeba takhle zatím, ale... Je bordel. To je hustý. Natáčíš nebo fotíš? Natáčím. Má jako šlupku od banánu nebo co? Jo. Tady kolem toho krmelce jde do záru pod těma stromy. Tady je potůček, jo, tam je docela hlub. To je na hovno, tyjo. Musí to asi nějak obejít. Se dostaneme taky někudy k tomu rybníčku. Tak jdem doleva nebo doprava? Na. Doprava, jo. Musíme dělat rachot. To je pak tady všude. Teď se dá projít nahoru, ale to tak udrží. Ty vole. A nejdem tady, třeba tady je jiná cestička. Dobrou chuť, Pepíku. Tak, hýbaj. Tak jsme se rozhodli, že si tu uděláme brigádičku a budeme pást ovce a kozy. A lidé tu chodí a říkají si, to jsou ty dva ze Skrocený hory. Trida Pepa vám dá párek. Tam je i beran nějaký. Jo. Pásli ovce valaši na betlemském salaši, hajdum, hajdum, tytlidum.
Dejte mi někdo hůl do ruky, udělám Gandalfa. Dál neprojdeš! Už je tady honácký pes. Už je tady. To je on, to je Skippy. Pěkně, pěkně chlapče. Pěkně chlapče. Pěkně, pěkně, pěkně. Hezky, jak ho mají vycvičenýho, viď? To je bomba, ty vole. Pěkný, ty vole, pěkný. Že je takový šedo, tak si se má pěkně za to. Jo. No to jo. To je pravda. Vej. To úplně miluju, až tam dáme vodu, ono to pustí barvu. Jasně. Já vím, že to znáš, ale tak kameruješ, víš? No, právě, musíš komentář. Komentovat. Tak to tu vypadá nádherně. To si mě ptal kamarád, prej. Jak to, že máš ten guláš tak mavej? Říkám, to je přesně tenhle ten důvod, jo. Když děláš vepřovej, jo. A hodně papriky, já nešetřím papriku, já dávám hodně. A maďarskou nebo gulášovou, což je vlastně to samý. Jsi koupil nějakou území. Tak šup. Ať mi to nevystydne. Dávaj, hezky, dobrý, dobrý. Musíme víc. No ještě to trošku povaří, pak tam dáš brambory. No právě. Ono se to bude líp vařit, víš, tam bude méně množství. Bude ten už muset doostřit. Tak je to pejné. Na jednu. Dáme tam ty dvě, nebo tam dáme ještě tuhle? I tady tu. Je toho víc, tak to zasytí. Bude buď guláš. No, vlastně jo, bude. To bude, protože
protože se tam dá tajíčka. Chceš mám tom dát? Familia. Rodinný dům. Tak. La familia. La tuzema kos. La tuzema. To netočí? Jo. Teď to nebliká? Jo, bliká. Máš pravdu. Já jsem oslepo. Nevidím nič teraz. Kde jsi? Kde jste všetci? Všetci šveci. Já to tu šeco. Popeněžám. Popeněžám. Základem každého dobrého guláše, nebo gulášové polívky, založené na paprikovém základu, je česnek. To si zapamatujte, protože všetci Švéci vám to povedají. Aj babica. Že tam nedáte česnek, tak můžete jít, větě kam, do Rici. Krása. Takhle se ti líbí ten česnek, jo, Pepiku? A sekaný. Good. No. Teraz je to také pěkné. To bude maximálná chuť. Asi už to bude dobrý. Možná to uvidím. It's a wonderful life. Ještě trošku tam můžeš dát. A už to bude stačit. Já to trošku stlumím. Voilà. Tak to vezmete a to tu tam hodíte. Ne. To jsou syslí hovínka. Byste nevěděli. Byste nevěděli. A když nemáte syslí, dejte bobří. Bobří? Protože ty jsou obří. Protože ty jsou obří. To vypni. Bambulej na stranu. Děkujem, jo. Máš tam dost toho? Já myslím, že jo. Matroši? Já myslím, že jsi to udělal úplně perfektně. Víš. Dobré chuť snáně. Taky. No, tyvo, to je dobrý. Když se člověk sám uvaří, jak to vždycky chutná líp, jo. A ještě venku, to je vždycky nejlepší. Tu vonku. Ale je to fakt dobrý, Josef. Tyvo,
A je pryč. Bylo to dobrý. Povedlo se nám to. Pravá domácí.